You have to want it. You have to want to be better. Obsession's gonna be talent every time. You got all the talent in the world, but are you obsessed? You gotta want it as bad as you want to breathe. So you just want to be like everybody else that roams the world, not knowing the power that's in them. Being fine with being mediocre. Takže čau, Belo šílenci, vítám vás u nového videa. Dneska jsem si řekl při ranním běhu, že si natočíme full day eating a bude to takový mini vlog, takže si to určitě užijte, mějte se nejlíp. A jdeme na video. Jídlo číslo 1, tady máme toastík se 100 gramama šunky a 100 gramem síra a ovesnou kaši s proteinem Vejny Galaxy Oreo, trochu hroznovýho vína a kaká. Ještě si míchám greens, tady od Jim Beamu. Většinou to dávám před jídlem a teď jsem na to zapomněl, ale to asi nevadí. A nevím, možná jako cítím se potom trochu líp, jo, ale asi jako je to dobrý na trávení, to taky, to má jedna dávka, má 21 kalorií, ale říkám, no jako nezávodím, takže si to nepočítám zatím do příjmu celkovýho a váha jde dolů, takže uvidím, nikdy jsem zatím ani nepočítal jako majonézu nebo ketchup a takhle, protože si myslím, že pokud nezávodíš, tak to nemusíš hrotit, pokud si nedáš prostě hrnek kečupu jako ke každému jídlu, tak si myslím, že to je v pohodě. Tomuhle se říká multitasking. Takže my jedeme do fitka, těšíš se? Tak jo. Tak počkej, natočíme. Jak se ti to líbí se mnou? Co? Je to super. Jsem rád, že jsi konečně se mnou šla. Doufám, že mi dáš zase rok a půl klip. Ne, nedám. V pondělí jdeme znova. Plynule dolů a prdelníš. Tak, prosedni to nahoru. Tak. Pojď. Mají mi nožičky. Jo, přijď jak tam medapají. Bolí nožičky. Takže my už jsme po fitku, nebo nemám začínat větu tak. My už jsme po fitku, teďka jedeme, tam to zavej, kolonu je. Tak jedeme do Litomyšle, musím nechat zkontrolovat zuby porovnátka. Takže vidíme se v Litomyšli. Počkej, zoom. Už mám po zubaři, tady vidíte snímek, jo. Zjistil jsem, že ty dva krajní zuby, co mám úplně v offsideu, musí ven, takže budu mít asi rozřezanou celou držku. A já nevím, co budu dělat. No nic mi nezbyde, než si to nechat vytrhnout, že paráda. Jdeme na tankovat. Kolona! To mi kolona jak zmrt.
Pardon, kolona jako svině. Už tenku. Toho... Znova, už nic. My jsme po obědě, tam jsem měl 200 gramů masa, 410 gramů brambor a trochu zelí, to tam nemám napočítaný, a trochu ty cibule a ještě majonézu jsem si dal. Teďka si dáme asi skibidi šlofíček, takže se pak zase ozvu. Ahoj. V žádném případě a nezkoušejte to na mě. Petro, prosím tě, pojď se soustředit na operaci, každá minuta je drahá. For 6 months, I couldn't sleep. Dneska je sobota, vstal jsem v 6 hodin, nebo v 6 jsem měl budík, vylezl jsem asi o trochu později. Pak jsem si dal normálně studenou sprchu, pak jsem si zaběhl na stadion, tam jsem si zkusil nějaký kroky, nějaký stínovačky, protože jsem úplně marnej. A teď si běžím k našim pro karimatku a pak si poběžím zase zpátky doma. Užívejte si víkend. Tady máme obídek, maso, zelí, rýži, brambory, chili, omáčka, majolika. Tady si něco pustím. Takže tohle je pro dnešek konec videa. Já vám děkuju, že jste to dokoukali až sem. Doufám, že se máte krásně, venku už je fakt nádherně. Omlouvám se za tuhle delší odmlku, potřeboval jsem se v tom nějak srovnat. Doufám, že tímhletím videem odstartuju zase jízdu nějakých videí, nebo nějakých nových dalších videí. A jestli se vám video líbilo, tak určitě dejte odběr a like, klidně komentář. Užívejte si to počasí, užívejte si život a mějte se krásně, ahoj. Dejte odběr.